Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video zase teda rozbalujeme. A tentokrát to je zase kosmetika z e-shopu prodáváme kosmetiku.cz, který jsou na mě strašně moc hodní a jsou úplně hrozně štědří. A nevím, jaký mám být hrozně vděčná, fakt jsem jim vděčná a spolupráce s nimi je fakt úplně skvělá. Nabídli mi teda, že když se blíží ty Vánoce, že si za určitou částku můžu teda vybrat nějaký věci zase na zkoušení. Já jsem měla hroznou radost, protože letos to nebude až tak úplně o kosmetice, ale spíš o věcech do bytu. Takže udělali fakt strašnou radost. Napsali mi k tomu úplně nádherný dopis, krásně ručně psaný, jo, je to takový osobní, fakt hrozně hezký. A co jsem si teda vybrala? Víte, že minulé poslali na zkoušení nějaký řasy od Ardell, které jsou skvělý, ale jsou na mě strašně moc výrazný. A je to už fakt moc. A rozhodně jsem chtěla vyzkoušet nějaký řasy. No, takže jsem si vybrala rovnou troje, které mi přišly úplně nejhezčí a co jsem na internetu takhle viděla, tak i hodně jako oblíbený všech. Takže jako první tady jsou Demi 120, jsou to tady takovýhle. Oni takhle vypadají všechny hrozně veliký, ale co jsem zkoušela na oku, vypadá to úplně skvěle. Jsou se hodně dlouhý, ale vypadají hrozně přirozeně. Takže úplně bomba a v jednom líčení už jsem je zkoušela, to uvidíte teda ve čtvrtek. Takže takhle vypadají tady ty Demi. Pak jsem si vzala velmi oblíbený Vispies. Ty vypadají takhle. Tady ty Demi v porovnání jsou takový kratší a jsou kratší v vnitřním koutku a pomalu se jako prodlužují do toho vnějšího, takže vypadají tak jako, dělají takový ten kočičí efekt. Se srovnáním Demi a Vispies vypadají takhle. Tady to jsou takový delší, takový víc, takový mrkačky, ale vypadají hrozně pěkně na boku, fakt jo. Takže tyhle a poslední jsem si vzala, ty vypadají asi nejlíp, bych tak řekla na oku, a to jsou 122, ty jsou takovýhle. A v porovnání s těma Vispies mi přijdou, že jsou méně hustý. Jsou méně hustý, takže nejsou tak výrazný. Vidíte, že jsou maličko takový prostě řičí, ale vypadají fakt krásně. Jsem to zatím zkoušela, tak příklad, nelepila jsem si je zatím. Zatím jsem zkoušela jenom tady ty Demi, ty jsem použila teda v líčení a pecka. Pecka! takže ty jsou určitě skvělý. A jsou strašně lehoučky na oku, úplně bomba. A dál musela jsem vyzkoušet nějakou paletku ocelíku, žádnou ještě nemám, takže jsem si rozhodně nějakou musela vzít. A vzala jsem si teda Ultra Matte Volume 2 Dark palet. Takhle. Já jsem si doma představovala tu paletku, že bude taková větší, já nevím, mě to vždycky podle fotek připadalo, že to je prostě nějaký takovýhle, taková paletka. A ono je taky maličkatý hrozně, i ty stíny vyvědí jsou takový maličký, ale je to hrozně roztomilý a jsou hrozně pěkný. A ta paletka je naprosto úžasná, od včerejška, nebo nevím, kde jsem to rozbalila, v pátek jsem to rozbalila, tak od té doby prostě ji furt zkouším. Dneska jsem si ji taky nalíčila, mám takový do fialová líčení. Ty stíny jsou krásně pigmentovaný, jako blázen. Jsou krásné barvičky. Já jsem se schválně vybírala nějakou, jaký odstíny třeba ještě žádný paletce nemám a rozhodně nemám moc matných stínů. Víc mám takový ty prostě se šimerem, takže jsem byla ráda, že budu mít aspoň nějakou takovou jinou a takový ta barvy rozhodně nemám. Tak hnědý, jo, třeba tady tohleto, ale jinak takový ty zelený, fialový odstíny, ty moc matných barvách nemám. Je tady i bílá barva, takže skvělé na blendění nebo pod obočí, do vnitřního koutku. Prostě ta paleta mi přijde naprosto úžasná. Je fakt tak krásná. Takže ve čtvrtek se můžete točit na tutoriál, takový dramatický líčení na ples. Co jsem zkoušela tady s tou paletkou, fakt úžasná. Takže to je teda takhle. Jsi jsem nadšená. Pak jsem si vzala rtěnku a ta bude spíš taková na leto, protože je fakt docela crazy. Si říká, že od Makeup Revolution je teda a je to teda extrémně tmavý odstín, ale no, otmavej. Je to takový hodně zářivý odstín, je to takový odstín růžový a vypadá fakt dobře, na léto bude perfektní. Já vám takhle ukážu. Ta rtěnka je krásně krémová, úplně mega pigmentovaná, vidíte. Úplně úžasně hydratuje. Mám tady ty rtěnky od Makeup Revolution ráda.
Tady mám aspoň dvě. Mám dvě. Pravda, jenom ta jedna. Ale ta kremová, takže tady to je takový stejný. A je úžasně pigmentovaná, nádherná. Takže na to se těším hlavně na léto, na zimu. Určitě tohle ne, takový šílený. Ale je fakt pěkná. A pak jsem si vsadil nějaký lak. A vím, že ty od značky Moje jsou fakt super. Já udělám teďka na třpitkách, takže jsem si vzala takovej strumečkovej, úžasný lak, krásný na Vánoce. Takovejhle, mě to fakt připomíná Vánoce, to je taková stromečková barva, taková ta zelená, taková ta typická pro Vánoce taková. A ten je nádherný ten lak. Já doufám, že bude trošku víc krýt, že to nebude jenom tak jako dvě třpitky na celém nechtu. Uvidíme. Ale jo, takhle vypadá, že třpitek je tam jako docela dost na tom štětečku, takže uvidíme. Třeba to bude více vrstvách, nebo jako podklad si asi pod to dám. Asi to nebude úplně takový ten samokrycí, tak uvidíme. Ale fakt krásný. No a jako poslední jsem si vzala tušku od E-Style Narty v mojím odstínu a to je hned moje láska. To je prostě můj odstín, já miluju mauv odstíny. Mám teďka Nartech společně s Vněnkou, kterou teďka taky miluju, to je teda od Essence. A ta tuška je nádherná, to je moje barva, mě to nejvíc sluší, nejvíc mě to vyhovuje, je to přirozený a potrhne to každý líčení, hodí se to ke všemu. Fakt úžasná barva, takže tohle doporučuji, je krásně taková kremová, hrozně hezky kreslí. Stačí fakt jenom lehoučce a už kreslí, ani jsem na to netlačila a kreslí úplně úžasně, takže tu doporučuji, bezvadná, a tohle je odstín Frosty Mauve. No, a abych nebrala věci jenom pro sebe samozřejmě, tak jsem vzala teda i vám něco do soutěže a vybrala jsem vám teda taky paletku od Sleeku a tady tu Vintage Romance. Já jsem teda otevřela tu krabičku, protože vám chci ukázat aspoň, jak to vypadá vevnitř. Já vám do toho nebudu šahat, určitě to ne, do stínu, ale chtěla jsem vám ukázat, jak vypadá ta paletka. Krásná, taková, taky taková vánoční, má to takový fialový odstíny, hnědý odstíny do zlata. Je to hodně takový třpitivý, takže na Vánoce super, nebo na Silvestra fakt krásná paletka. Takže doufám, že někdo ji pořádně využije. Tak, už vracím, už do toho nešahám. Takže jedna paletka. Potom jsem vám vzala taky rtěnku a ta je teda taky od Makeup Revolution a tu jsem vzala teda v takovým přirozenějším odstínu, protože nevím, kdo to vyhraje, ta vypadá teda takhle. Je to taková přirozená oranžovo-růžová, taková fakt přirozená, takže myslím, že by mohla slušit snad všem, doufám, že takhle. A tohle v odstínu Mystify. A taky jsem vám vzala ještě jeden lak. A ten je taky od kosmetiky Moje, takový krásný, to má takový zvláštní efekt. Takový červený a má metalický takový odlesk, strašně krásný. Tohle je odstín 12. Taky hrozně pěkný. Pěkný. Takový měděno, zlato, červený, takový zvláštní fakt, ale hezký. Tak a tohle byly věci teda pro vás, no a co udělat teda pro zapojení se do soutěže, takže sledovat mě na blogu, Facebooku a tady na YouTubeku a do komentáře napsat jakýkoliv komentář, s vaším e-mailem, abych věděla, kam vás kontaktovat. Takže se zapojte a nevím, jak dlouho necháme, že tu soutěž, abych to chtěla poslat právě nějak, aby to přišlo do Vánoc, no. Takže ještě bych to nechala tak nějakých týden a půl, nebo tak uvidíme, já vám dám určitě vědět na Facebooku, kdy to teda ukončím a vyberu teda nějakýho výherce náhodně z komentářů, takže se určitě zapojte. No a tohle byl teda celý takový haul z prodavamekosmetiku.cz. Fakt, tady shop je fakt super. A hrozně rychle mi to dodali, jeden jsem objednala, druhý den už mi psali, že to posílají všechno, jo. Takže a v pátek jsem to měla. Fakt jako rychlý jednání. Takže já myslím, že dobrý. Z těch řas jsem černá paletka, úžasná. A doufám, že vám taky dárečky do soutěže udělají radost. Takže tohle bylo teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. A mějte se krásně a zase příště. Ahoj!